Jen co se rozednělo a sluneční paprsky pronikly mezi stromy. Končí školní rok a začínají letní prázdniny. Pro školáky nastává čas výletů, koupání ať už v moři nebo v rybníce, období, kdy hned po snídani mohou vyrazit za dobrodružstvím nového letního dne. Který školák by se na léto netěšil? Konec roku je tedy ten správný čas rekapitulovat jednotlivé školní úspěchy a rozloučit se spolužáky. To vše a mnohem více událo na pódiu Kulturního domu v Lohovci, kde základní škola uspořádala již tradiční školní akademii, na jejímž konci se slavnostně rozloučila se svými páťáky, kteří budou dále ve studiu pokračovat na základní škole v Lednici. Končí školní rok a proto je čas se rozloučit. Proto pořádáme již tradiční školní akademii, která je takovým poděkováním pro všechny, kteří si to zaslouží. Poděkování žákům za jejich píly, snaživost, za úspěchy, kterých dosáhli v průběhu celého školního roku. Poděkování paní učitelkám za jejich trpělivost a lásku, kterou dávají do své práce, která je pro ně zároveň i posláním. No a myslím si, že velké poděkování zaslouží i rodiče za to, jak dohlížejí na připravenost jejich dětí do školy a za spolupráci se školou. Školní rok v Lohovecké základní škole se letos nesl v duchu tématu Máme rádi zvířata, během kterého děti navštívili zoologickou zahradu, absolvovali exkurze s přírodovědnou tématikou a všechny své znalosti zúročili na projektovém dnu, v rámci kterého si mohli do školy přinést zvířátka. Zvířecímu tématu tedy odpovídala i vystoupení jednotlivých tříd na školní akademii. Dnešní akademie je zaměřená především na zvířata, protože v základní škole končí rok zvířat a proto všechny programy jsou zaměřeny spíše tady na tuto tématiku. Každá třída se představí krátkým programem, krátkým vystoupením, takže diváci uvidí jak taneční vystoupení, tak i různé pohádky, příběhy a je tady i jedna zvířecí bajka od Jeana de la Fontaine. Nejen krásné kostýmy, ale i pečlivá příprava učinili z vystoupení první třídy nezapomenutelný zážitek. Malí školáci si pro své spolužáky a také rodiče připravili stvárnění pohádky, jak si pejsek s kočičkou dělali k svátku dort. Až já budu velká, bude ze mě zelka, přijďte k nám, já vám dám plný krajač mléka. Máte moc krásné kostýmy, za co jdete dneska? Já jdu za kočičku a hrajeme, jak si pejsek s kočičkou dělali k svátku dort a to je asi všechno. Já budu mléko a budeme hrát, jak pejsek s kočičkou dělali dort. Těšíte se na prázdniny? Ano. Jo. Co budete dělat o prázdninách? My pojedeme na Šumavu. My pojedeme na dovolenou do Krkonoš. Žáci druhé třídy si pro spolužáky připravili dynamické vystoupení a my jsme si o něm popovídali s Vaneskou a s Luckou. Hodně se těšíme. Taky hodně. Co budete dělat? Jaké bude vaše vystoupení? Jmenuje se Zoo. Co tam konkrétně budeš dělat ty? Budeme tancovat všichni. Mami, třeťáci pobavili veselou pohádkou plnou zvířat s názvem Štaflík a špagetka. Mám skvělý nápad! Pošleme holubí poštou dopis naší kamarádce Bráně do Vranova, aby svolala kamarády z lesa a aby přiletěli sem k nám do Psinic jen tak zadovádět si. Čtvrťáci vystoupili s bajkou od Jeana de la Fontaine a jak už to tak u bajek bývá, na jejím konci nechybělo laskavé poučení. Nám se podařilo vyspovídat Honzu a Marka a také s nimi jsme se bavili nejen o jejich představení, ale také plánech na léto. Dneska budu Bůh Perun. V jakém představení? Bajky nějaké, že o zvířatech. Jak se těšíš na prázdniny? Hodně, velice. Co budeš dělat o prázdninách? Pojedu na tábor na 3 týdny. No, za 4. třídu jako medvěd. A jaké to bude představení? No, to bude původně bajka, kterou jsme si s naší třídou nacvičili. A těšíš se na prázdniny? Hodně, těším se. Co budeš dělat o prázdninách? No, tak hlavně budu si to užívat a abych
se mohl těšit zase do školy. Součástí školní akademie také bylo vyhlášení úspěchů, který žáci v tomto školním roce dosáhli. Vyhlašovaly se například úspěchy ve sportovních a recitačních soutěžích, ale také ve sběrových aktivitách, které jsou v Lohovecké škole velmi rozšířené, protože ta tradičně pořádá dvakrát ročně sběr papíru a elektroodpadu. Myslím si, že za zmínku stojí úspěchy ve sportovní oblasti. Naši žáci se zúčastnili dvou olympiád v Lednici a v Sedleci a máme několik prvních umístění, několik stříbrných i bronzových medailí. No a dále naše škola hraje b-ball a letos jsme se účastnili jak okresního přeboru v b-ballu, tak také celostátního mistrovství České republiky v b-ballu v Praze, kde jsme se umístili na 9. místě. Základní škola v Lohovci je školou 1. stupně a letos naposledy je školou malotřídní. Školáků přibývá, což těší celý pedagogický sbor. Letos školu opouštilo 8 žáků 5. tříd, kteří budou dále ve studiu pokračovat na základní škole v Lednici. Končí rok 2015-2016 a my se dnes na školní akademii slavnostně loučíme s 8 absolventy, tedy s 8 žáky 5. ročníku, kteří odchází dál na 2. stupeň do základní školy v Lednici. Tato třída s 8 žáky byla velmi klidnou, třídou, vytvářela vždy rodinnou pohodu a také spolupráce s nimi i s jejich rodiči byla vždy na výborné úrovni. A jakým způsobem proběhne to rozloučení s nimi? Slavnostní akademie samozřejmě patří zejména jim, páťákům, našim absolventům, kteří dostanou na zdejší akademii slavnostní vysvědčení, závěrečné vysvědčení 5. třídy. Slavnostně popřejeme všem žákům, rozloučíme se všemi paní učitelkami, no a samozřejmě přijdou na řadu i jejich rodiče, kteří se také rozloučí s celým pedagogickým sborem. Součástí slavnostního předávání vysvědčení byla také videoprezentace 5. třídy, kterou si žáci připravili pod vedením třídní učitelky Eleny Jankovičové. My jim spolu s pedagogickým sborem přejeme šťastný nástup do 6. třídy, přátelský kolektiv a mnoho školních úspěchů.